Okay. Heal, heal, heal. Ty vole, mi zase zabil ten Richter. Ale mě třesuje ten Tangus. Nevím, jestli to zmastříme hod 2 ve 2. Cože? Nevím, jestli to zmastříme 2 ve 2. Tou kvěčkem. A jáčkem. Kam jde? Nevím, co chceš. Nevím, jakoby každej teamfight, co začal, tak ty si někoho huknul, ale jsme si každej fight vyhráli úplně. Ne. Teďka já jsem se vlastně nechal chytnout, ale si huknul toho Pantheona, ne? Ne. Já ti pošlu, vole. Ten mu spolej ze střední. Video z toho Car Wars, tak to, jak jsme závodili. A tam se rezaní jako vole nejnovější, tam nevidím. Jo, vidím, ale to ještě chci dát třeba nějaký nový, aha. A proč ten daily, jakože to je daily, ne, jakože auto? Všechno nový content prostě, jak kdybys nedoexpel prostě v minulém datáči. Ale víš, co tě to tam čeká, jak kdyby prostě všechno je úplně nový. Nebo jakoby, pojďte tý hry je furt úplně stejná, ale... Ne, nedívá takhle. Co ty máš guard? Hej, spadl někdo z toho. A ani někdo jinde? Tak buď jsem slepej, vole, nebo tu není, vole. Jo, on je pod tebou, vole. Pod tou mopkou. Přímo pod tebou, vole. Nic se nedá, vole. Ale neklikej na něho, on je kdyby bokem takový shooter, vole, vidíš ho před tebou, rovně. That's treasure close by. Co mám dělat, píče, já jsem úplně blbej, vole.
Tady, co tam víš? Nemusíš mě zabít, ty to máš jenom želíku, vole. Co jste napsal o command you can leave? Co jste napsal, vole? Pičo, vole. Co je to, vytankuj tu jednu, vole. Jsme toho draka zabili za 3 vteřiny. Proč to dělá hned, vole? Kurva, proč jsi za ní nedotknul toho bossa, vole? Dobrý, mají jdou ty dva chlapy. A pak už to je jasný rekord. Třeba Hegírkovi to spadlo.